Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u dalšího dílu podcastu Povolené uvolnění. Tenhle je výjimečný v tom, že nás nejenom slyšíte, ale i vidíte. Připravili jsme pro vás takové dost speciální vánoční povídání, které doufám, že potěší nejenom pardubické fanoušky, ale všeobecně fanoušky českého hokeje a možná, kdyby nám rozuměli, tak i fanoušky někde v zahraničí. Naším vánočním hostem je Dominik Hašek. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dominiku, my jsme dneska v novém čísle magazínu, tak jsme vzpomínali na titulový rok 1987. Tam tenkrát byla taková specialita, že než se začínal zápas, tak se zhasly světla a lidi tam chodili s prskavkama. Prý to byl váš nápad. No, už jdete hodně daleko do minulosti. Ale jo, je to tak nějak, já jsem to někde viděl, někde jsme hráli, někde jsem to viděl, asi v létě, někde na exhibici. A že jsme s klukama Sotoveneckým a s Jirkou Šejbou a s dalšíma klukama to nějak si o tom povídali, že by to bylo hezký, no tak jsem zašel do pardubického divadla, no a tam řekli, my je moc nepoužíváme, nějaký dva reflektory a dali nám je. Tam byl problém akorát se zapínáním a rozsvícením těch světel. Já nevím, jestli to víte, tam musí být, nevím, jestli jsou stejný ještě pořád v Pardubicích, tam musí být, když se vypnou, jako kdyby tam byla ta tma, tak tam následně musí být pauza. Pauza. Je tam pauza, oni jsou horký a pak jsou studený, takhle to jde. Teda, no, prostě mezi tím, jak se nahřejou, tak pak musí úplně vychladnout a pak zase zaprou. Takže byl tam problém s tím rozbruslením, museli nám tam pustit na rozbruslení trošku méně světla, aby nezapínali ty silný světla, pak je vypli, no, a pak to tam bylo. Šlo to asi rok, pak někomu ale někdo propál svíčkou nebo prskavkou bundu, začali se lidi stěžovat a od příští sezóny to se to zrušilo. Nebo já nevím, jestli nebyl důvod, že potřebovali světla v pardubickém divadle zpátky, já nevím, ty reflektory se nás mířili. Ale bylo to hezký, bylo to hezký. Já vím, že kamarád má fotku, jak tam pálí prskavku, vždycky mi ukazuje, to jsem já, jak tady tu prskavku dělám. Do české nejvyšší soutěže jste nastoupil už v 16 letech, v roce 81. Vy jste tenkrát zažil to střídání generací, po té slavné generaci Martince, Nováka, Šťastného, Palečka, tak jste potom nastoupili vy, úspěšní mládežníci. Jaký to bylo následovat tuhle cestu těch velikánů? Tak teď jdete ještě trošku víc dozadu. No tak nějak, ano, píše se rok 81 a samozřejmě jako malej kluk, malej mladší řekněme, jsem nevynechal hokej, že jo, pokud jsem neměl nějaký problém ve škole. A obdivoval jsem tu generaci Martinez, Novák, Šťastný, samozřejmě patřili tam další Jirka Crah v brance, Paleček, s některýma pak ještě jako Koďousek jsem se setkal ještě v lize. Láďa Bajt samozřejmě mezi nějaký patřil. No ale bohužel jsem se s těma nejlepšíma klukama nikdy na ledě nesetkal v Pardubicích. Oni skončili. Někteří mi spoluhráči z Rosu s nima ještě potrénoval, tak jsem vždycky hltal to a říkal, tyjo, on dělal tuhle kličku a takhle. A já jsem ho chtěl ubyt, on mě tam dal jenom rameno, já jsem se ani nemohl knout. A kluci skončili a já jsem začal až v tom následujícím roce. No. Byla to shoda okolností. Tam si jeden brankář zranil a najednou mě řekl trenér, jdeš s námi. No. Takže takhle to začalo. A já si pamatuju, že když jsem přišel, ono to bylo jeden zápas v létě, jsem odchytal asi třetinu a pak jsem začal před Vánocema chytat. Začal chytat, v té sezóně jsem odchytal 5 zápasů. Jel sáčkem už jako na ligový zápas, odchytal jsem třetinu v Praze, celý zápas ve Zlíně, tehdejším Gottwaldově. Ale spíš si pamatuju na to, jak jsem šel do té kabiny a teďka jsem nevěděl, do prči si, jak těm lidem mám říct. Jako, jo. A většinou jsem říkal, dobrý den, tak nějak s očima dolů se to dobrý den. A u některých to dobrý den mě vydrželo ještě tak 2-3 měsíce, samozřejmě Koňousek bez díček, to jsem si vůbec nedovolím říct ahoj. Některým těm mladším jsem tak postupně nějak jako ahoj, no. Tak to chodí, prostě, nebo chodilo, no, bylo mě 16, jo, no. Pak jsem se otrkal, že jo, ke konci sezóny už to bylo normální a pak si člověk zvykne, tak to prostě chodí. Tehdy mužstvo trénoval pan Uher, který byl známý tím, že jeho trenérské metody, především při letní přípravě, byly dost drsné, tak vybavujete si z toho nějakou historku? Já jsem ty první dvě sezóny s tím mužstvem moc nebyl v létě, protože jsem dělal střední školu, chodil jsem do druháku, tuším, si nesad do prváku, já už nevím. Takže to léto, to jsem nějak musel dokončovat ty věci prostě do školy a chodil jsem normálně trénovat s dorostem, trénoval vynikající trenér, taky má vyšnej dres Pardubicích, trenér Horimír Sekera, takže jsem
chodil víc do školy v létě a na tréninky potom večer s dorostem. Jo. Takže ty letní přípravy od pana Uhra si tolik nepamatuju, nebo byly menší, ale pamatuju si jednou, když jsme teda u těch legračních historiek, jak nějak skončila škola a já jsem, to už bylo teda ve třetíku asi, no, nevím, to je jedno. A jel jsem na soustředění s Ačkem do Skuče. A no a něco prostě nějak něco tam bylo a na poslední den trenér Uhr říkal nějakou ne příhodu, nějak jak se máme chovat nebo co máme dělat. A já si pamatuju, že údajně jsem se usmál nebo ušklíp a on mě poslal z toho soustředění domů poslední den. A teďka jsem 50 km od tamtač, nemáte žádný peníze. Jo, on říká, jaký se vám směj, čemu se slabil. Já říkám, já nevím, jako, no, dobrý. Tak jsem šel za tý brata z toho areálu, ještě byl jeden ranní trénink, já jsem nevěděl, co mám dělat. Kolo jsem tam neměl, jo. Na autobus jsem neměl, tak jsem tam čekal asi 2 hodiny s tou taškou za dveřma. A když skončil, kluci říkali, neboj, to nějak dopadne. No a když skončil ten trénink, to byl dopolední, to byl poslední den, kluci měl nějaký poslední trénink, hodinový dvou a soustředění končilo. No tak jsem viděl, jak trenér, tak jsem se schoval, mě neviděli, no. Trenér Uhr odjížděl s panem Frankem autě, no a kluci ostatní jeli autobusem, to je předáž autobusem, tak já jsem skočil do autobusu, no já jsem normálně si domů. Tak to je moje taková příroda, kterou si ještě pamatuju, když mě bylo asi, řekněme, 17 odhadu. Kdo vám v té době byl nejbližší v tom týmu? Mě bylo spousta blízkých kluků, všichni, samozřejmě Franta Musil, to byl můj spolužák, my jsme s Frantou, já mám fotku z jednoho z prvních tréninků, když jsem začínal hrát hokej v Pardubicích, takže mě bylo kolem těch nebo 6 let, ani jsem ještě neměl masku, měl jsem helmu jako brankář a Franta na té fotce a myslím, že i Miloš Hrubeš a Martin Střída, teď si nejsem jistý, abych to, jsou na té fotce, kde asi 7-8 kluků, kteří jsme začínali spolu. S Frantou Musilem jsem chodil do školy, na tělo se chodil vedle do školy, takže některé hodiny společně do třídy. No samozřejmě Jirka Jiroutek, Miloš Hrubeš, Martin Stříha. Tenkrát my jsme byli ty mladí kluci, mě bylo teda nejmín z nich, mě bylo 16, klukům bylo 17. Tak jsme začínali všichni tak nějak společně a pak jsme vlastně až do těch 90. nebo do toho roku 80. Já jsem šel na vojnu, ale až do toho roku 90. víceméně odehráli společně v Pardubicích. Samozřejmě byli tam jiní kluci, kterými se brzo zkamarádili, ať to řeknu Jirka Šejba, Otej Janecký, to byl takový ti Standa Meča přišel, jo, Pavel Marek, toho nemůžu upomenout, výborný kluk. Takže to jsou takový kluci, kterými jsme toho, ale bylo jich spoustu, který jsme prožili vynikající roky, jak na ledě, tak mimo led. Vlastně to kamarádství s Frantou Musilem, to přetrvalo i v NHL? To přetrvává dodnes. To jako, že jo, v NHL jsme setkávali jako protivníci. Bohužel pak už jsme se spolu nesetkali v národním mužstvu, ono to moc nešlo, že jo, Franta už, on ještě jezdil pak na mistrovství se začátkem 90. let, já jsem byl v Buffalo, nebo jsem byl někde v playoff, takže se nemohl, a když už byla olympiáda, tak Franta už nebyl v hledáčku pana Hlinky a pana Lenera, přece už jenom, už nebyl tak rychlej, řekněme, ale furt byl ještě výborný hráč, ale tím, že jsme spolu toho prožili od malička tolik, tak samozřejmě setkáváme a shodou okolností minulý týden jsme si volali a povídali si o rodině a o podobných věcech. Říkal pan Musil o tom... Myslíte jak... Franta Musil. Franta pan Musil pro mě je Evžen Musil. Franta Musil je Franta, Evžen Musil. Evžen Musil je spoluhráč a pak je pan Musil a to je pan Evžen Musil, který bohužel už není mezi námi. Tak jestli Franta Musil říkal o Adamovi, o svým synovi, jak se mu daří teďka v Dynamu? Jo, trošičku jsme se o tom bavili. My jsme se o těch klukách bavili už ještě, když začínali, když jim bylo, nevím, těch 10-12, tak mě popisoval každýho. Jak obránce, tak samozřejmě útočníka. No. Vím, že Franta se ani rád jezdí dívat, daří se mu. No. Říkají, jsou šťastný, že jsou spokojený. Já si pamatuju, jak byl nadšený z toho, když samozřejmě to konkurence, jeho starší, David, říkám to dobře, David je starší, když vyhrál, když se vrátil z Ameriky a vyhráli s Třincem, tak z toho měl taky radost, že jo. Určitě by měl stejnou radost, kdyby Adam vyhrál ligu s Pardubicema. Jak je to, teď se vrátíme možná do minulosti, zase k něčemu veselějšímu. Zajímalo by nás, jak dopadla ta legendární Škoda 105 zelená. Jež ta žabička, s kterou jsem jezdil. Já si na ní dobře vzpomínám, no. To bylo moje první auto a sloužilo dobře, jezdil jsem s ním do školy, na tréninky.
Nejdřív jsem jezdil na babetě, že jo, nejdřív možná ještě pár měsíců bez říčáku, pak s říčákem, pak jsem si dodělal říčáky na auto. Na té babetě byla výhoda, že se nemusela nosit helma jako dneska, takže bylo všechno takový rychlý. Měli jsme jí půlka mužstva, závodili jsme s ní, byli jsme s nima, no. Škodovka pomohla, že já jsem pak šel do Ameriky, nechal jsem jí strejdovi a ten jí taky využíval pár let. Bohužel prostě jednou ráno se probral a podíval se dolů a před Malešicí, že jo, před barákem škodovka nebyla, no, takže já jsem si říkal, že bych si ji koupil zpátky, nebo že bych si ji vzal, jo, přemýšlel jsem o tom, že strejda už si jakoby pořídil, chtěl pořídit nový auto, to bylo takový napřelom, to není podstatné, ale tak jsem si jako říkal, já bych si ji nechal asi jako nějakou antik, nebo jak se mu říká, no. Asi by to nemělo žádnou cenu, ty škodovky nemají cenu, ale spíš taková srdcovka, hrozně rád prodám auta. Ale bohužel, no, strejda mi řekl, že je ukradená nakonec. Bohužel byla pryč a to už asi už, no, asi už ani neexistuje, že to je hrozně dávno. Byla ukradená, no, jak říkal strejda, nevím, jestli to bylo ráno nebo večer po aktualitách, říkám, podívám se dolů a už tam nebyla. No. Důležitou postavou vaší kariéry byl také trenér Josef Bruk, tak jak vzpomínáte na něj? Tak ne, Josefa taky samozřejmě, Josefovi je trošku víc než Frantovi Musilovi, o kterých jsme mluvili, a jsme spolu pořád v kontaktu, ale s Pepikem jsme taky v kontaktu, dá se říct, měsíčně si povídáme o hokeji nebo o běžných věcech. S panem Brukem, my jsme se setkali hodně, hodně brzo, ještě když mě bylo 18, on byl mým trenérem v 18, já tam byl nejmladší, mě bylo jenkrát 16, kluci byli 2 roky starší, on mě, nechci říkat, vyhodil, no, když prostě se dělala sestava, tak mě poslal domů na mistrovství Evropy, tenkrát jsem s nima ještě nejel, ale pak jsme se setkali v Jihlavě a spíš bych řekl o něm, že to bylo pořád takový, to bylo dobrý v té Jihlavě, tam jsme se poznali víc, ale já jsem ho pak požádal, když jsem byl zraněný Buffalo dost vážně, nebo tak nějak, tam jsem víc než půl sezony ztratil s utrženou tříslem a zavolal jsem mu a já jsem věděl, že prostě bych potřeboval od někoho trošičku pomoct a mě trošičku nutil, aby jsme spolu prodebatovali, co dělat, jak to dělat. A on tu nabídku moji přijel do Ameriky a tenkrát jsem se víceméně se zasloužil o to, že jsem se do té sezóny ještě vrátil a celkem úspěšně. No a tak nějak jsme navázali spolupráci, která ne snad hnedka, ale trvala v zásadě přibližně posledních 10 let mý kariéry, 8 let určitě. A já jsem naprosto přesvědčený, já to říkám úplně, úplně bez nějaký nadsázky, že mě tak o 5 let minimálně prodloužil kariéru, protože to je hrozně důležitý, když vám je 20-30, no tak, já nechci říkat, že nepotřebujete tolik dělat, jo, ale trénujete s mužstvem, přece jenom některé věci se nemusíte starat, ale on opravdu se připravil se mnou před tou sezonou těch 4 až 8 týdnů podle toho, jestli jsem třeba rok nehrál, nebo jestli podle toho, jaká byla ta předchozí sezona. On to připravoval, měl to detailně připravený. A jsou takový maličkosti. Já říkám, když on před tím barákem stál za 9:05, no tak já jsem prostě nemohl si dovolit odejít z toho baráku 9:01, nebo v tělocvičně, když tam byl. Takže to jsou takový maličkosti, který, a to jeho nadšení a to, jak byl připraven na každý ten můj trénink, sháněl mě sparring partnery, aby to byla větší zábava. Prostě musím mu jen poděkovat za to, že mě prodloužil kariéru a do dneška jsme výborní kamarádi a voláme si. To jste mi trošku nahrál na tu další otázku. A teďka si napiju, protože jsem úplně sucho v puse. Já se tam, můžu se dát sem? Asi určitě, jo, určitě. Jo, dobře. Vy jste v knížce Chytám svůj život. Tu jste končil tím, že sezona 99-2000 bude vaše poslední. Ale nakonec jste si tu kariéru notně prodloužil. Tak co se tam tenkrát změnilo? Tak především to bylo to zranění. Já jsem to myslel vážně, jako vždycky jsem, nebo já jsem nehrál 2x, jsem si dal pauzu roční, no, když to řeknu. Ale tam se změnilo to, že já jsem se zranil někdy začátkem sezóny a víceméně jsem 3 měsíce jsem nechytal, jestli teďka už se nepamatuju přesně. A po takové sezóně zkažený, když to řeknu, ona jako dopadla celkem ještě dobře, my jsme se vrátili do playoff a když jsme vypadli celkem brzo, tak ta sezóna nebyla úplně blbá, ale kdo chce skončit po takovýhle sezóně, tak jsem se rozhodl, že budu pokračovat a ono vás to tak nějak, to, že jsem chvilku nechytal, tak vás to nakoplo, že chcete ještě něco dokázat a ať to bylo s Buffalem v té následující sezóně, kde jsme se teda dostali trošičku dál, taky ne až nějakého vytouženého vrcholu,
tak jsem se rozhodl ještě přestoupit do Detroitu a ta moje kariéra pokračovala. Samozřejmě byly tam nějaké přestávky a o to víc zase musím vrátit tomu Pepíkovi Brukovi, protože po těch přestávkách jsem poznal, že toho trenéra v létě nebo připravit se na tu sezonu potřebujete ještě víc, takže tam byla ta pomoc úplně největší, ale jak říkám, no, někdy je dobrý dát si pauzu a získat novou motivaci a když to jde, tak se vrátit. Když to nejde, no, tak se nedá nic dělat. Jak se zrodil ten návrat do Pardubic v té sezóně, která pak byla mistrovská? Zbyněk Usí, já jsem si dal pauzu, v NHL jsem věděl, že končím, že už to je tak nějak akorát a šel jsem a ono jak ty roky jdou, tak už si to člověk některé věci tak jako vidí víc a víc v mlze. Ale bylo to někdy v lednu, prostě za mnou přišel, pojďme si snídaní, no tak jsme si někdy dávali snídaní takhle, že jo, takový dobrý meeting někde, nebo vím přesně, kde to bylo v Pardubicích a ahoj, jak se máš, dobrý, ne, možná jsem ani nestačil říct, jak se máš. A on řekl nějak, nevím, jestli řekl, tak kolik chceš na příští rok, nebo jak se dohodneme na příští rok, nějak takhle to řekl, ale přímo to na mě vysolil. A jsem říkal, no, tak já si to rozmyslím, ale já jsem věděl, že prostě, že to je super. Já jsem, asi bych nebyl ten, kdo by za Zbyňkem přišel a řekl, to bylo dobrý, zajímavý. Já si myslím, že bych jiný nepřišel, jo, za někým a říct, jako, hele, já tam, nebo že bych za Zbyňkem přišel, protože jsme se jí znali, byli jsme kamarádi, a že bych řekl, hele, já chci chytat v Pardubicích, abych to, ale on za mnou přišel a já jsem souhlasil. Pak samozřejmě jsme se trošičku museli domlouvat. Vždycky se člověk musí domlouvat, že jo, trošku se tahá, ale to už byly, nechci říkat malichernosti, ale šlo o tu první věc a to byl Zbyněk, kdo přišel, napřímo se mi zeptal a teď nevím, jestli mu napřímo odpověděl, nebo jsem mu řekl, já si vezmu chvilku to rozmyšlení, ale víceméně už od toho stolu jsem věděl, že chci chytat příští rok za Pardubice. Jste hodně soutěživý typ, takže když jste šel do Pardubic, tak byl to pro vás moment, kdy jste si řekl, tak já ještě ten vrchol kariéry orámuju tím titulem, anebo to pro vás prostě mělo to být zakončení kariéry? Tak ne, já jsem si nějaký orámování. Nevím, jak to si to řekne, dneš se, orámování titule. Ne, no člověk šel hrát, jsem viděl, že v Pardubicích je výborný mužstvo, neznal jsem kluky moc do detailu, jo. Já jsem nejsem ten typ, když jsem skončil, ani dneska nejsem, že bych sledoval každý hokej, že bych to viděl, ale viděl jsem, že klukům se daří, jsem tam na nějaký hokej, jsem se šel podívat, že mají dobrý mužstvo, takže když jsem se vracel, tak jsem věděl, že chci hrát o titul. Samozřejmě nebylo to, jak bych to řekl, titul nebo nic, takhle to bych to nebral, jo, ale věděl jsem, že tam je výborný mužstvo, že na to, když to všechno se to sejde, že na to má, no, a chtěl jsem mužstvu pomoct, no, a to se mi podařilo, no, takže ta motivace tam byla obrovská. Myslím si, že ze všech stran, z mý strany, ale i od kluků, přece jenom ten titul, co jsme získali, trvalo už pár let. Nebo co někteří získali i mužstvem. Jo. Nebylo jich tam moc, ale pár kluků získalo titul v roce 2004 nebo 2005, tak nějak. Takže zase tam bylo pár let a to mužstvo bylo dobrý, vždycky hrálo na špici a kdo by nechtěl hrát na špici, a když ti chybí titul. Že jo. No, takže ta motivace tam byla a v sezóně jsme hráli výborně. Myslím, že jsme teda nevyhráli tu, já nevím, jak se říká, tý trofej. Prezidentská taky. Tý prezidentskou trofy jsme nevyhráli, tam jsme skončili tuším druhý za Plzní, ale potom v tom play-off jsme chytili parádní formu a bylo to krásný. To si člověk může víc přát, než zakončit v rodném městě tu kariéru tím titulem. Já když jsem si o téhle etapě vlastně povídal s Kustody, s Liborem Hovorkou a Martinem Mandisem, tak oni vzpomínali na to, jak vy jste i měl třeba i meetingy s hráči a že jste je sám jako motivoval. Můžete to nějak odhalit, jak to teda bylo? Já si nemyslím, že jsem kluky motivoval. Jestli jsem je motivoval, tak to je dobře. Jestli jsem motivoval, jsem jim dal párkrát čočku. Nedával. Já si nemyslím. Ne, to není, já nemyslím si. To se zeptejte kluku. Já si nemyslím, že jsem na ně, jo, možná jsem jí zakřičel, jsem se podíval naštvaně, ale to, a naopak jsem měl spoustu legrace a chápal jsem, vím, jak jsme prohráli s někým 5-4, já jsem si dělal po zápase z toho srandu, že to byly takový nešťastný góly, ale pak samozřejmě byly zápasy, který, nebo srandu, ono záleží, jak kdy se to stejde, jo, na to není nějaký graf, nebo jak se mu říká, ten vzorec, jak se to musí dělat, no, to prostě musí z vás vyjít a ty kluci to musí přijmout. A samozřejmě snažil jsem se jim jako zkušenější
motivovat, ale myslím, že jsem je něčím motivoval, nebo především já si myslím, že nejvíc můžete jí motivovat svým přístupem člověk, jo. Protože nějaký slova, to jsou slova, že jo, ty takhle jsou jak pára, dobrý, ale ty víš, umě, když prostě kluci tomu nevěří, tomu trenérovi nebo spoluhráči, to nemusí být brankář, tak to nikdy nemá tu šťávu. A co jsem si vzal pak na starosti, byla hodně obrana. Jako já jsem po klukách chtěl a říkám, ne, nebraňte. Nejlepší obrana je útok. Hrajte tam u nich ve třetině. Buďte ve správné pozici. Jo. Chci vás ve správné pozici, to samozřejmě. Ale nehrájím na remízu, nebo aby jsme hráli na 0-0. Hrajím na to, aby jsme dali víc gólů. A to říkal můj spoluhráč Ríša Špehlík. Čím díl budeme hrát u nich ve třetině, tím méně budeme hrát naší, tím spíš nedostaneme gól. A měl pravdu, no. Můj spoluhráč z Nagána teda. Takže já jsem mi právě naopak, jsem mi říkal, hrajeme, napadáme, budeme co nejvíc agresivní, čím víc budeme hrát u nich ve třetině, tím spíš nedostaneme gól. A vždycky jsem říkal, jste dobrý bruslaři, vy to dobruslíte. Jedno velké téma jsou čísla na vašem dresu. Na těch historických fotkách máte 9, ale těch čísel, které jste měl na zádech v průběhu kariéry, bylo vlastně docela dost. Já jsem takhle, už si nepamatuju, jaký jsem měl číslo jako kluk v Pardubicích, asi 1-2 brankáři dostávali. A potom to bylo? Nároďáku jsem měl taky asi 1-2 tenkrát, jako jo, Jirka Holeček mýval 2, jsem dostal po něm. Samozřejmě já jsem nenastoupil hnedka po Jirkovi Holečkovi, ještě mezi tím byl Karel Lang a Jirka Králík a Čestě Šindel a tak dále, takže já si nepamatuju, takže abych vám tady řekl nějaký číslo, s kterým se chytal, já to nevím. Mě to vždycky bylo úplně bůř teda. Ale v Pardubicích si přesně pamatuju, že jsem dostal 9 a já si domnívám, že jí měl Miloš Hrubeš, jo, který taky začínal se mnou, už odehrál, nevím, pár zápasů v té sezóně. A říkám, domnívám, možná to byl Franta, možná to byl někdo jiný, já nevím. No tak ní, přelepil izolačku, tam se ho řešilo, tenkrát jsou úplně normálně, prostě tak se jí izolačka. Někdy ještě byla sranda, že ta izolačka třeba zrovna, dres byl modrý, ale izolačka byla červená, no tak tady byl červený přelepený, jako do barvy se to se nikdy neřešil. V každém případě mě přelepili to jméno, jo, myslím, že to bylo jméno Hrubeš, ale možná se pletu. A tak jsem měl 9 a protože jsem chytal docela dobře, i když jsem ten první sezóně chytal, říkám, asi jenom 5 zápasů, ale dařilo se mi, tady se mi ptali, když nějak příští rok mě prostě nechali. A mě to nevadilo, bylo úplně popravdě, mě to bylo jedno. Ale pak už teda je pravda, že už, když jsem jí měl, tak jako nepřicházel v úvahu, že by mě jí vzali, že jo, pak už si člověk na ní zvykne. No, když jsem šel do Ameriky, tak se mi nikdo neptal, jako se mi neptal nikdo v Pardubicích, tak se mi neptal nikdo tam, najednou jsem měl 34, pak jsem měl nějak 31, ale o čem se rád vždycky pobavím je, já jsem přišel do Buffalo v roce 92 a tam se scházejí hráči před tím training campem postupně tam najíždějí a pronajímáme si let a že jo, používali jsme tu kabinu, ale ne na tom hlavním stadionu, na tom tréninkovi. No a tam nemusí být hráči jenom toho mužstva, kde jsme, samozřejmě 90% jich, ale jsou tam třeba kluci, kteří tam bydlejí a můžou hrát NHL v Detroitu nebo v Los Angeles, jo, a trénují taky s vámi, protože tam zrovna bydlejí a pak prostě se rozhodnou pár dní před training campem přeletět do toho, tam kde to. Takže nás tam bylo 30 na ledě, řekněme, no, některý většina z našeho mužstva, který jsem poznával kluky, ale i třeba z jiných. A den před tím training campem, bylo jsme tam asi 3-4 brankáři, jsme se točili, jak jsem zrovna seděl na střídečce a přišel za mnou kustod. Říkal mě, dámo, what number do you want to wear? What number do you want? Já jsem se tak podíval, říkal, počkej, to bylo poprvé 27, když se mě někdo zeptal, jaký chci být číslo. Já jsem na to nebyl zvyklý, já koukám, co, já si můžu vybrat číslo. No tak jsem se zamyslel, nevím, jestli hnedka jsem mu odpověděl nebo to, no ale chtěl jsem si tu 9 tam nechat, no. A vím, že 9, tak nějak už jsem nechtěl to samé číslo, jakoby Buffalo, anebo možná už tam ani by někdo ho měl. Tak jsem se rozhodl trošku vejš, ale 9 jsem si nechal, vzal jsem si 39. No a když jsem se vracel do Pardubic, no tak samozřejmě jsem se musel vrátit k číslu, který jsem tam nosil od, říkám, od těch 16 do těch 25 nebo 24. Přemýšlím, jestli s 9 nehrál Pat LaFontaine v Buffalo. Je to klidně možný. Vůbec, já jsem... Ne, já, přemýšlím. Když jsem u těch čísel, tak já si pátu... A než to lidi zajímá, tyhle ty řeči, no, ale to... Samozřejmě trenéra uhrabili takzvané služby, takže já jsem musel vždycky budit kluky před zápasem. Ne ráno, byl budíček, aby si jeli snídani, a pak byla odpolední klid, že jo, před zápasem, ale aby kluci náhodou nezaspali na zápas, tak o 3:30, ve 4, já už nevím, jsem to prostě musel zbudit.
já jsem byl nejmladší s Frantou Muselem, takže jsme to dělali celý rok, celý dva roky. Tak 16 a 17, nikdo jiný to měl, Musil, Hašek, prostě budili. A Franta si vždycky psal a on říkal, tak někdo spí, aby to věděl. A on říkal, já říkám, tak Bezdíček, on to diktoval. A Franta psal vždycky čísla. A říkám, prostě děláš Frantu srandu, jak ty znáš čísla těch hráčů? A on se mi koukal, říkal, ty neznáš čísla. A říkám, ne, a je znám jménama, ale jako neznám, jako, jaký mají čísla, jak si to můžeš pamatovat. A on si pamatoval všechny čísla. A říkám, jsi špatná, já si nevím, jaký číslem hraje Kóďa nebo Bezdíček, ale vím, že Láďa Martin si jel 13, vždycky říkám, to jsem to vím. Jako. Ale pak jsem zjistil, že ty čísla znají všichni spoluhráči, že jsem jediný, kdo je nezná. No, tak jsem říkal, OK, tak si asi musí naučit zdát, ale vlastně jsem se nenaučil zdát, protože to prvé nebylo poslední. Já jsem se podíval na nohy a viděl jsem, že to brusí Láďa Vajt nebo Koďousek nebo Terecký. No. Prostě čísla mě jakoby pronikly. Ty jsem neviděl, já jsem viděl oči nebo hlavu nebo co chtěl dělat s hokejkou, ale to číslo prostě jsem si jich nezapamatoval. Vy jste jako 11. hráč v historii Dynama se dočkal pocty, že vaše číslo bylo vyvěšeno pod strop haly. Jaký jste z toho tenkrát měl pocit, když jste na tom ledě stál? Je to krásný pocit, je to ocenění za to, co to člověk pro ten klub, pro tu organizaci, já myslím, že i pro město, pro tu komunitu, že to vlastně ono spolu souvisí, jo? Jako hokejový klub, to je součást města, součást kraje, nebo jak to nazvat, jo? Nebo ty komunity celý, kteří i z dálky tam jezdí a fandí Pardubicům, jo? Takže že to je ocenění za to, co jsem pro to město nebo pro tu komunitu hokejovou, ale nejenom hokejovou, tam za ty léta udělal a člověk si toho nesmírně váží, protože když se nám podívá nahoru, tak to byly opravdu legendy, kteří ať už jako trenéři nebo jako hráči tam dokázali pro tu organizaci nebo pro ten klub udělat hrozně moc, takže Horimír Sekera, když si jenom vzpomenu, celý to mužstvo původní, který, a teďka já jsem 48 rok, který se dostal do ligy, je to 48 nebo 49? Myslím, že až 49. 49, no. Jo, takže ty vlastně se o to zasloužili a díky ní my jsme pak mohli vlastně do dneška bez přerušení hrát v té nejvyšší soutěži, že jo. Pak Martin Slovák šťastný, že jo, to je fantastický, no. Koďousek, trenér Horimír Sekera, jistě přibydou další, jistě jsou tam hráči, kteří se zaslouží a kteří vždycky je dobrý se, tam je dobrý jak kdy, samozřejmě, když víte, že toho člověka tam chcete vyvěsit, je správný, Otehanecký, ježišmarja, Jirka Šejba, fantastický hráči. Pak si třeba můžu myslet, že někteří další by se zasloužili, ale samozřejmě od toho jsou, aby se rozhodli ti lidi nebo ta nějaká ta komise v uvozovkách, kteří zasednou a kteří se rozhodnou pro to. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, takže to není podstatné. Je to krásný. My vyvěšení dresů vlastně jsme měli naplánovaný na začátek dalšího roku, ale tahle situace zatím nenahrává tomu, aby u toho byli všichni diváci. Takže jasný. Já vím, co jsem chtěl říct, že možná dobrý, že někdy to je dobrý hnedka a někdy říkám, není na škodu si rok, dva, tři počkat, jo, protože někdy jsou ty emoce hrozně, já jsem to zažil i v různých to a někdy s tím pospíchat za každou cenu není potřeba. Někdy je dobrý. Na druhou stranu, když tam kluk hraje 15, 20 let za to mužstvo a patří těm nejlepším a i řekněme na mezinárodní úrovni, no tak samozřejmě s tím není nutný čekat a je dobrý mluv. Já vím asi, nebo domnívám se, o jakýho hráče přemýšlíte, že by se zasloužil, nebudu říkat jeho jméno, ale vím, že tam jsou hráči, kteří udělali v těch posledních 20 letech pro Pardubice nesmírně moc a kteří se zaslouží. Sledujete současnou extraligu a jak vnímáte Dynamo? Sledují. Ale hrozně nerad, když mě někdo volá a mám vystupovat v roli experta, protože nejsem ten člověk, který to sleduje denně. Sleduju výsledky pravidelně, sleduju nějaký highlighty, sleduju, kdo dal góla. Když náhodou vidím hokej v televizi, tak se podívám někdy na třetinu. Jo. Ale i tím, že nebydlím v Pardubicích, jo, tak do Pardubic jedu jednou, dvakrát za rok. Letos se přiznám, že jsem tam ještě nebyl. Jo, chystám, kdy to bude, teďka v této situaci to je složitější, no. Ale sleduju to, no a samozřejmě člověk těch posledních, já nevím, 8 let, já si vždycky dělal srandu, samozřejmě situace jiná, ale vždycky každý rok mě volali novináři a ptali se mě jako expert, jak vidím tu ligu, koho vidím na titul, koho vidím na sestup a samozřejmě se mě vždycky zeptali, koho, jak vidím ty Pardubice. A já jim pravidelně každý rok říkal, no
bylo to špatný, ale to bude lepší. Pak jsem říkal, no, bylo to velmi špatný, ale, teď už se to zlomí. A pak horší už to být nemůže. A ono to bylo ještě horší. A jsem říkal, samozřejmě sleduju ty změny a sleduju ten obrat k lepšímu a samozřejmě se to dívá líp. Takže co jim teď těm novinářům jako expert řeknete? No samozřejmě, že teď já jsem neříkal, že budou bojovat o titul, ale teďka jim můžu schutí říct, že věřím, že to je mužstvo, který minimálně může bojovat o ten titul. I když samozřejmě to playoff je skutečně zrádný, zraní se vám 2-3 hráči, někdo vypadne z formy a může to být trošku jinak, ale mě těší, že každý mužstvo má krizi menší, jo, během té sezóny, ale to, že kluci jsou tam, kde jsou, že jo, se nepadl, jak jsou na třetí místě v tuhle tu chvíli, nevím, kdy to půjde, na kolikátý budou v tu chvíli, ale no je to velká změna. Ono tam už bylo vidět loni, že se tam něco změnilo. Jo, to bylo jasně vidět, že už tam ta nějaká změna byla a ten letošní rok to dokazuje jenom. No. Takže dívá se na to líp, ale samozřejmě zase na druhou stranu je třeba říct, že každý v té dlouhé historii si většina mužstev, člověk by řekl třeba Sparta, řekněme, nebo prostě, že by mohli mít neskutečné finance za nima a taky se plácají vzadu, taky tam jsou neúspěchy. Jo. Pardubice samozřejmě mrzlo, myslel jsem si vždycky, že to bylo mužstvo, aby... Já bych chtěl, když jsou špatní roky, aby Pardubice byly třeba do toho 10. místa, aby tam byla ta šance. Když jsou dobrý roky, tak se pohou na špici tak jako letos. Samozřejmě v tom playoff je nesmírně otevřený a každýho kluka, nebo kdo tam hraje, potom je v tom playoff uspět. Hrát o titul, samozřejmě všichni víme, jak to je hrozně těžký a jaký maličkosti pak rozhodou a často je trochu štěstí. Jednou z předsezónních posil byl brankář Dominik Frodl, jehož velkým vzorem jste vy a dokonce, když on vstupoval do mužské soutěže, tak chytal stále v masce s mřížkou podle vašeho vzoru. Věděl jste to? Nevěděl. Někdy právě se dozvídám takovýhle věci. Jak říkám, tím, že to nesleduju úplně denodenně a že nečtu o každém hráčovi co a jak, tak některé věci jdou mimo mě. Samozřejmě to člověka těší, když pokud jsem byl pro něho vzorem a dobrým vzorem, tak jim samozřejmě těší. Co říkáte na současné dění okolo reprezentace české? Tak jedna věc je reprezentace, ta dospělá. A druhá věc je reprezentace nebo celý náš mládežnický hokej. No a tam bohužel třeba říct, že ty výsledky, člověk se nakonec dívá na výsledky, jo, protože nejsem ten, který to objíždí, který se dívá na každý trénink nebo na všechny ty zápasy. Ale ty výsledky jsou daný a už to vypadá, že to takhle. Teďka jsem se díval na nějaký rozbor a tam bylo asi 10 zápasů a z toho jedno vítězství. No, ale ono to je posledních 5-6 let, to je víceméně velice podobný, což je velice smutný pohled. Pak nemůžeme čekat, že teďka se bavím o mládežnických mužstech, o těch 16, 17, 18, ale to je všechno budoucnost českého hokeje, tak se pak nemůžeme divit, že ten nároďák, ten nejvyšší nároďák, to, co zajímá 90% lidí, samozřejmě já vím, že moc většina lidí nezajímá, jak hraje 16, tak dobrý, jak prohráli, no hlavně, když přijezou kluci medaily z mistrovství světa. Ale nemůžeme se divit, že ty medaile se nevozejí. Já furt si myslím, že nejsme horší než Švýcaři. Jako jo. Furt si myslím, že Švýcaři za poslední 10 let přivezli 2 medaile, že stejně tak jsme stejně dobrý a že jsme to mohli být my, že tam bylo trošičku smůly, možná nějaký štěstí jsme si vybrali předtím, bylo tam trochu smůly. Jo. Myslím si, že jsme lepší, že sem tam na tu medaili máme. Jo. Ale je pravda, že prostě ten úplná ta špička, že nám prostě trošku utekla, že nejsme schopni je porážet pravidelně jako dřív, nebo hrát s nima, že jednou vyhrajeme, jednou prohrajeme. Prostě oni nás porazí dvakrát, my jednou, nebo to je bohužel ještě horší. Takže to mě nesmírně mrzí. Co se týče národního mužstva, trenérů, no byla tam nějaká kritika, se snesla po mistrovství světa, že jo. Poker face pana Pešána, že jo. Každý má nějaký styl, každý má nějaký vystupování. Důležitý je, jak dokáže ovládnout tu kabinu, teďka myslím v tom dobrým slova smyslu ovládnout, jak ty kluky dokáže strnout, jak mu věří na ledě i mimo led. A já jsem od kluků samotných neslyšel nějakou vyloženě kritiku na ně. Jo. Samozřejmě vždycky prostě součástí mužstva, že někdo sem tam něco nadává, že se někdo něčemu nelíbí, ale neslyšel jsem vyloženě kritiku
samozřejmě nějaký maličkosti asi dali vytknout a experti, že jo, jako teď nevím, budu jmenovat, že jo, tak ale to ty jsou o to, aby kritizovali, co udělal špatně. Samozřejmě, když se nevyhraje, když se dopadne špatně, tak ty kritici pak opodstatně říkají nějaký chyby nebo co mohl udělat jinak. Takže to jsou normální věci. Já myslím, že je dobře, že dostal minimálně ještě rok šanci. Jo, a uvidíme, letos je olympiáda, letos je mistrovství světa, jsou tam dva obrovský turné, já bych hrozně rád, aby aspoň z jednoho jsme přivezli medaily. Byl by to úspěch po těch mnoha hubených letech. Platí ještě, že ta naše česká brankářská škola je na takový úrovni, jaká byla třeba za vaší éry? Já myslím, že vždycky se mluví takhle o minulosti. Měli jsme fantastický, já půjdu do 70. let. Pro mě jako Jirka Holeček byl ten jednička, samozřejmě jsou tam někteří, kteří říkají Vlado Dzurilla, taky vynikající brankář, já právě protože Jirka Holeček dělal ten rozklek, tak jsem spíš byl jakoby jeho největší obdivovatel a on i v těch 70. letech odchytal mnohem víc zápasů za národní mužstvo. Pak byl fantastický brankář Jirka Králík, jo. Zas úplně jiný styl, ale neskutečná předvídavost. Rychlej taky byl, jo. Dneska už by ten jeho styl se neuplatnil. On by samozřejmě se mu přizpůsobil tomu chytání, ale já jsem s ním začínal takovým prostě, jak jsem obdivoval ho, protože on byl vždycky ve správné pozici. Jo. On tam nějak byl a já jsem říkal, jak to je možné, že tam byl včas. Jako, jo. A on to dokázal ještě většinou na nohách. Jo. Výborně pracoval s hokejkou, samozřejmě měl trošku silnější ruce než já. No a pak přišla už ta další generace, Petr Bříza, já, další kluci. Já si myslím, že dnešní generace je taky výborná. Ten styl se změnil, tam je třeba říct. Jo. Za mě, pro mě je trošku nudnější. Jo. Já jsem rád, že ještě jsem zažil takový ten, že jsem skákalo, házeli se letenky, já jsem třeba vypích na modrý čáře puk. Mohl jsem jezdit až do rohu pro puk, dneska už ty čárečky taky zakazujou, že jo. Nevíme si v Evropě, sakra, ale taky asi, že jo. Je to od letoška v extralize. Taky, že jo, no. Protože my to máme taky naší pivní lize. Akorát teďka se tam stalo a brankář zajel za tu čárečku, ale u nás se jenom zapíská, nedávají se 2 minuty. Tak jsme se museli smát. Ale že od příštího roku i my budeme mít 2 minuty za to. Ne, tý brankář, já myslím, že máme výborný brankáře, samozřejmě, já vždycky říkám brankář, když má jít na vrcholnou akci, tak musí být ve velmi dobré formě a nesmí tam být žádný zranění. Jako jo. Opravdu je dobrý někdy. Já vím, že třeba trenér Bukáč, Jirka Králík byl určitě jednička, ale třeba před olympiádou v roce 84. měl kýlu, přece jenom nebyl v ideální formě, jel tam jako druhý chytal Česťa Šindala fantasticky. Takže já jsem, když se jako rozhoduje o brankářích, tak je hrozně důležité, aby na ten turnaj jel brankář samozřejmě v dobrý formě, úplně ideální, výborný formě, ale především zdravé. Jo. Já myslím, že než aby ho tam někde bolelo koleno nebo tříslo a opíral se trošku jednu nohu na konci sezóny, takže to není ideální. Tam prostě musí být kluk, který opravdu je ve formě, který se cítí a v tu chvíli by mu trenér měl dát tu šanci a věřit mu. Po Naganu, když jste se vracel s vítěznou medailí na krku, tak Prahou znělo Hašek na Hrad. Tak jak s vaší prezidentskou kandidaturou to je žhavé nyní? Tak teď mám úplně jiný přednosti přede mnou. Mám malýho syna, kromě jinýho. Mám práci, která mě taky do jistý míry nebo hodně času trávím. Takže něco dělám i pro syn slávy český hokej, když tam to není tak vytížený, nejsem tolik. Jo. Kromě toho jsem i myslivec, takže i když teďka taky na to prostě teďka přišlo do mýho života, nebo díky narození syna, zabírá hodně času. Takže co se týče prezidenta, uvidíme, co bude za 5 a 6 let. Určitě v této fázi něco takového neplánuju. Ale jsou to věci, které mě zajímají, které sleduju. A já to nevylučuju. Opravdu to nevylučuju. Uvidíme, co bude za 5 let, ale v této blízké době, která bude nejdýl za rok, určitě něco podobného neplánuju. Jak se těšíte na Vánoce? Na Vánoce se těším moc, už máme stromeček hotový. Jsem vždycky řekl, já teďka bydlím trošičku jakoby vně města. Mám tam i takový kus, jsou nálety, kde jsem si mohl 3-4 roky řezat stromeček, jakože to bylo legální. Ale už jsem ty hezký stromečky jsem odřezal. Loni jsem ještě jeden našel přímo na zahradě. On tam jako rost tam u tý, jsou takový barely na plyn, kdy si byli. No. A ten jsem taky už říct, prostě nebyl už stromeček, že letos jsem jel do Oby a koupil jsem stromeček, už je.
a už je krásně to, už je nazdobené a už i svítí elektrický svíčky. Dominiku, my moc děkujeme za váš čas. Bylo to podle mě úžasné povídání a věřím, že se takhle někdy potkáme v těch dalších sezónách, protože musíme říct, že Dynamo chystá oslavy 100 let, které budou velkolepý, alespoň podle programu, který jsme připravili a který budeme také postupně zveřejňovat, takže doufám, že se právě u příležitosti těch oslav v Pardubicích uvidíme. Určitě se uvidíme, děkuju, a já myslím, že se možná uvidíme i na nějakým ze zápasů, než skončí sezona, protože určitě se tam chystám někdy v lednu, v únoru bych se rád přijel podívat. Rádi vás uvidíme. Děkujeme moc a hezké Vánoce a šťastný nový rok. Taky, vám taky všechno nejlepší.